mala si rozmýšľať, Laura. Teraz mňa kvôli tomu bolí jazyk. Laura, prečo? Povedz. Prečo? Povedz. Ľutujem ťa, Laura. Ľutujem ešte aj tvojho zubára. Chudák zubár. Mário. Ďakujem za rožičku. Simona, ďakujem ti za dáček. Otvor si viac tú peňaženku, Simona. Simona, otvor si tú peňaženku viacej. Nemusíš nechať zatvorenú. Ja ti neukradem nič. Dievčatko sprosté. Ja som vyučený žobrák. Nemusím kradnúť. Stačí, že si sadím na stoličku, takto prekryžím ruky a ma zasypú všetci zlatom. Ja som vyučený žobrák, mám na to papiere, mám na to školu, mám na to všetko. Keď som išiel do Nemecka, ako som žobrák. Išiel som do Amsterdam. Išiel som do mesta a námestie. Dal som si tam takú maličkú stoličku, sadol som si na stoličku. Iba toto som spravil z prsta. A sem mi dávali hore diamanty na prstenie zlaté. Reťazky mi dávali. Za 2 hodiny som toľko zarobil, keby som ti teraz povedal sumu. Aby sa ti zatočila hlava. Ďakujem za darčeky. Ďakujem za šiltovku. Ďakujem za všetko. Mário. Ďakujem, Mário. Patricia, ľúbiš ma? Keď ma ľúbiš, tak mi to musíš dokázať. Budeš sa o mňa vedieť postarať, keď budem v štychu. Budeš ma vedieť krmiť. Okúpeš? Lebo špinavý som ako hrom. Ešte takého špinavého si nevidela. Teče zo mňa normálne špina. Víš, aký som špinavý? Sepár sa ešte môže skryť. Sepár ešte nebol taký špinavý ako ja. Keď mňa okúpeš, ostriaš mi nechty na nohe, vyčistíš ma, dáš ma dokopy. Poďakujem sa ti. Veľmi sa ti poďakujem. Urobíš to, Patricia? Ale keď klameš, keď to neurobíš a klameš, KSN-ovci si ťa nájdu. Prídu za tebou KSN-ovci, vieš, čo s tebou spravia. S nimi sa nemôžeš hrať, lebo prehráš. Dobre. Neviem, čo mám s očami, už mi to vadí. Už idem preč. Za chvíľu idem preč. Ďakujem za rušičku. Bolia ma oči. Určite Laura ma preklína. Ona je taká. Ona každého preklína, Laura. Dneska ani spať nebude. Takto sa chytí za ruky a bude preklínať. A aj mňa, aj všetky ženy, čo sú tu a čo mi píšu ženy, a všetko, čo mi píšu, tak všetkých bude preklínať. Takomu sa niečo stane, takomu z nás. Buďte pripravení. Buďte pripravení, lebo niekomu sa niečo stane. Takoho zrazí auto. Niekoho zrazí vlak. Takto vypadne z okna. A iba kvôli Laure.
Lebo Laura určite takto preklína každého a jej sa splní všetko, Laura. Ona je jehovistka, Laura. S ňou sa netreba hrať. Prehráte. Ja sa s ňou preto nehrám s Laurou. Ona je jehovistka. Ona neoslavuje ani Vianocie, ani narodeniny, ani meniny, ani Nový rok. Ona cez také sviatky preklína. Takto preklína každého, Laura. A vieš, čo všetko sa jej splní? S ňou sa nemôžeš hrať. Prehráš. Ninu ako preklínala? Celý rok ju preklínala. Tak, Nina, ty špina, Nina, budeš špinavá. Špinavá budeš, uvidíš. Veľmi. Až taká špinavá budeš, že nikto ťa nebude chcieť. Že chudobná budeš. Celý rok budeš chudobná, nebudeš mať čo jesť, Nina. Nina, nebudeš mať čo jesť. Prisahám Bohu, že ešte aj chladnička nebudeš mať nič. Voda ti nebude tiecť. Nebudeš vedieť vyplatiť ešte. Kto je Laura? Ty ešte nepoznáš Lauru? Treba ju spoznať. A moje dievča, Laura. Moje dievčatko. Maličké dievčatko. Koľko má? 5 rokov? Laura, ďakujem ti za srdiečko. Laura. Laura je fake. A čo si normálny? Ako môže byť Laura fake, keď sme sa poskávali? Ako môže byť fake? Povedz. Vieš, ako dobre sa poskáva? Len škoda, že ma porezal. Laura. Keď sme sa boskávali, riadne ma porezal. Taký špicatý zub má. Tu na jazyku. Keby som ja toto vedel, a už dávno by som mu poslal k zubárovi. Už dávno, alebo by som jej vytrhol ten zub ja, osobne. Ale prečo? Mohla si rozmýšľať, Laura. Mohla si rozmýšľať, že porežem ho, lebo mám špicatý zub. Čo keď ho porežem? Čau všem, ahoj. Jak se máte lidi? Čau, špíňáku. Ahoj. Čau, ahoj, jaro, leto, podzim, zima, jo. Čau. Zrovna jim hezky, tak dobrou chuť všem lidi. Hezky, já dneska vám něco chci říct, něco důležitýho. Počkám, s tím si popovídáme. Pavel dneska nebude. Jsme si to. Čau, Pluníčku, ahoj. Tak můžu vás říkat, dobrý. Tak já nechodím diskotéky, nic, tady ty věci já nedělám. To mě nebaví. Proč už streamuješ? A proč ne? Kdo jsi? Streamuj taky. 2 krokouš. Hele, byl na Majalesu. A od té doby se mi neozval. Je ožralý jak pes. Jdeš do bloku, vůbec nezajímá, co tady ty sračko píšeš o nějakým... Vůbec je to nezajímá, OK? Ahoj. Čau. No, Nechceš si na nás udělat rukavice? Dáme duel 2 na 2. Nechci mi dát pusinku. Jo, dám ti pušinku. Dát pusinku. Já tě sleduju, ty jsi zabiják. A Já tě mám ráda. Dej radši pusinku.
nedala. Já A ty co? Co máš v ten nos jak rohlík? Je to sportio. Máš duel To je dneska? tvoje? Jste spolu? Ne, Ne, my dvojeme spolu. my jsme spolu dali duel. Co spolu děláte? Duel jsme dali spolu. Jo, takhle. Aha. Pojď si dát s náma, dej tam někoho. A co spolu děláte? Jako duely, jo, tak já jsem vás neviděl nikdy. Neděláme, já jsem na TikToku 2 měsíce. Já chodím k tobě do dueluje. Aha. To je dobrý, že to takhle děláte furt spolu, to je nejlepší, prostě dej spolu takhle. Ale přestaň. Co? Ale já myslím ty duely, jakože furt spolu. Pojď si dát s náma duel. Aspoň Já s jeden. váma? Aspoň jeden. Vás zasekám. To nevadí. Nevadí. Co? To nevadí. Nejstarší komunita na TikToku. Já vím, právě proto. Pojď. Jo. Jo. Tak můžeme. A. Lidi, já chci pokecat dneska. Nechci nic takového dneska. Aničko, ahoj. Jsi další. Kdo to je? A Johnny, Ahoj. a co? Hezký screenshot, promiň, rád tě vidím. Srdíčko, ahoj, jsi malinka, ahoj, ahoj. Jdeme dál, dneska den otevřený dveří, všichni mi to posílají, já nevím. Aha. Líka. Hej, jak se máte lidi? ČT Lize A3, co to je lidi? TMH, děkuju, zdravím, TMH, Pivsonko, ahoj. Lidi, co to je? Co to je tohle? Celé Speed, ahoj bráško. Ahoj brácho. Ahoj. Co to je? Ne, nebudu nakladně, ne. Ty píčo. Au. Mami? Co je? Nebo ne? Suka nebo ne? Ne, Ne, suka. kamo, já tady ležím ve špitále, ty vole, jsem se na tebe díval, takže se na tebe napojím. Jaj, a co ti je? Mám asi zlomený obratel, nebo co s tím mám, a zlomenou kustku maličku. Hodně suka. Že jo? No jo, no. Nesmíš tolik jebať. A tak budeš dopadat. Ne, vole, Jebať. já jsem se propadl starou střechou za 4 metrů. A prečo? Že jsme na tom lezli s kamarádem na té střeše. Kdybys tam nelez, dneska bys tam neležel. No už tady ležím 6 dní. Jaj bože. Ty vole. A co ty jinak, jak jde život? Ležím doma, ty ve špitále, já doma, zavřenej. Nemám co. Dáme duel jeden? Co? Dáme duel jeden? Ale jo, ale tak a šukáš, nebo? Ne, vole, ještě ne. Jak ještě ne? No ještě nebyla ta správná chvíle, vole. Že ještě si panic? Jsem, vole. Počkej, fakt jo. No to mi je 15 let, vole, já jsem panic. No a co? Já jsem ve 14 už lítal. No, můj fotr už ve 13, ten mi říkal, že to, co on měl v mých letech namrdáno, to já nemám ani nachcáno. No jo, ale poslouchej. To je jako, není to ostuda, počkej, ať to odmítnu, jo. A za chvilku si dáme, ale to není ostuda, ale prostě už měl bys si zasunout, věř mi. Protože kdyby si zasunul, dneska skákat nebudeš s kámošem z lešení, nebo odkud si to skočil. No, By
Ty si radši tam sun holky, místo toho, aby si skákal z lešení. A věř mi. No, Takže normálně udělej to co nejdřív a ízoj, jo? jo. Vy mám babla, nevím lidi, dneska mám prostě náladu. Mám náladu si tady prostě dělat srandičky a tohleto, no. Nejsem špatný člověk, dělám si tady srandičky, mají mě to ty srandy. Já jsem takovej. Takže tak, srandičky, prostě jedem srandičky dneska, no. Jaký máš bramburky? Práško, já to neřeším. Prostě bramburky. Já reklamu tady bramburkách dělat nebudu. Za to mě tady neplatí. To je s bachtalou. Nevím, co to je. Co to je, jako si mám vzít hrnec na hlavu, nebo... Přidej mě. Máš velký kár, tak jako... Chceš přijít se kouknout. Pěkný účes, máš čem děku. Tak na Elvise. Děj si to, udělal si to práčko vynde. To vyndavuje táta s mámou. Pak je poromanec. Co to je, ty vole, co to je, Zítra. Tu salmato, jo? Tu salmato. Hej, kdo mi zase tady posílá? Co to je? Nebudu nic přijímat teďko, teď nic. Čau. Ahoj, kdy bude before, nevím. Přidej mě. Koštěpice pamťo, jasný. Čau. Rande. Kdy? Jakože ty a já. A proč? Proč bych to dělal? To je hřích, ty vole, to je hřích. Teď vám něco řeknu, jo, lidi. Teď poslouchejte. Ty nevíš jakože romsky. To je jasný, že vím. Robíku, děkuji za čepici. To je jasný, že vím. Šalotko, děkuji. Já nevím, lidi, já nevím. Vím, jakože romsky, vím. Jakože vím po romsky, vím. Máš děti, jo? Mám 5 dětí. Rande je hřích, jo. Pro mě, jo. Žádný rande nemám rád. Jdu na to hned šukáme. Žádný rande. Hned prostě se šukáme. Žádný rande nemám rád. Žádný rande nemám rád. Prostě hned šukáme. No. A já si nedělám prdel. Já na to rande nejsem. Prostě ne. Na mě to neskoušet, tady ty randička. Tady ty věci. Už si to za to. Jo. Připanit. No do postele, no jasný. Jako co? Jaký randička, kafíčka, tyjo, to je pro děti, ne? Hej, mám pravdu nebo ne? Řekněte mi to na rovinu. Co to je? Rande. Stejně ji pak sekneš. A je to jedno za 2-3 dny. Jaký rande? Stejně ji sekneš. Už jdete na rande, už to chcete oba dva a to rande jenom na oko. Čekáte stejně na to celou dobu. Je to tak prostě, je to realita. Je to realita a musíte to prostě přijmout, holky, všichni kluci, je to tak. Jo, rande, tady to je to hezký všechno. Takhle to chodí, je to opravdu, to takhle je. Funguje to furt takhle. Ale já jsem takový člověk na rovinu prostě, jo. Takže tak. Žádný kafíčka, vínečka. Václave, děkuju. Kluci, kdo se mnou souhlasíte? A jenom kluci, holky taky. Chceš? Chceš? Tak pojď. Jedinám, pojď. Máš to kastrova, jo? Když na rande víš, že zasuneš. Jasný. No jasný. Ušetří za rande.
Ne, si dělám prdel. Ale mám dobrou náladu lidi, ty vole, tak mi na mě nekažte, ty vole. Teda nemůžete mít zkazy, jo, to děkuju moc. Kašfejt.